lodování je pondělí, počasí je nádherné. Václav zjišťuje, kde bude sedět. Počkej, ale kde se mu bude sedět lepší? Zkouší, kde se mu bude sedět líp, ale my stejně víme, že se mu bude sedět všude stejně. Chce být ve vodě, což asi na vodě těžko půjde. Tak, druhé nalodování. Panda to jde zkontrolovat. Jedou proti proudu, beru všichni. Nám to teče a máme taky trošku jít z vody. Ale to nevadí, horší než si. Máme! Pádlem! A kluci, ty teda trénujou stání na vodě. Parkování. Taky jako radí to. Ty jsi dali? Poslední SMS-ku. Mějte se krásně. Daruj si pokoj své mladší sestře. Který? Aniška. Tak holky, jak se vám tohle líbí? Můžete se na mě otočit, tak klidně mi něco říct. Paráda. Kochne, rychle žekli. Kachne nás předháněj. Karolí, čau, zamávaj mamince. Lidi, mami, ahoj, já jdu na lodi. Mějí tatíčku, tohle štramáka, já jsem dala v pase. To ještě neznamená, že je mromí zarušený a není. Ale má jedný, jako to má ovšem zapakovanou za parče. Krmidelný teďka je kameramán. Holky, musíte to šéfovat sami. Tak srovnejte to. Ok, jdeme rovně, rovně. Teď já bych chtěla koukat, jak pádlo s tím, jo?
Ještě jednou na mě, jakej. Jaj, jasný. A šaple. Jsou ty naše joky. Ten, co ležel. Nejlepší byl ten, co ležel. A manželi ještě dobře, protože jsme byli a tak je dobrý ten, co se k nám vstepl, že jo, Janí? Jo, jo. Jsou tam tří, no, čtyři teda, no, to jsou hezký chrání. Cože? To je nespravedlnost, kdybych věděl, co jste zač, tak jsem ani necek. Jsem si bohřát. Musíme se trošičku hřát, jako ne, že by byla úplně zima, ale horkem nepadá. Nové výzkumy dokazují, že otcové velmi intenzivně prožívají porod své partnerky. V těle mužů dokonce vzniká hormon pro tvorbu mateřského mléka. Marek si vzal ponožky, to je totiž dokument toho, že Marek opravdu pečuje o to, aby nebyl nastydlý. I druhou si bere. Luzka má mokrou hlavu, no, ta to trošku nevychytala, tak ji budeme sušit nad ohněm. Kaja jakož ta dcera lesníka umí rozdělat požár. Požár, jak víš. Doufujeme, že nechytne les. Ne, my to máme jištěný řekou. Ten proton. Náš proton, jo, náš proton, což je instruktor. Takhle ho přiblížím. Ne, už je mrtvý. Je mrtvej. On moc nevydrží. Hlídá stan. Hlídá stany a svoji postel. Jak jste se vyspali? Tak, my jsme tady tak sedíme na výborném snídani a rozhodli jsme se, že bychom to dneska ukončili. Takže mám velkou prosbu, jestli byste se mi koupila na nějaký spoj. Říkám retro. Tady ty dvě naši kápě. Martin si to trénuje na kata, jo? Ten má na to právo, ale... Ne, Martin. Marek, jak jsem chtěl říct. Říká Martin, myslím Marek. Tak, aleje. A my se balíme, abychom mohli jet domů.